Tak. Ring volný pro prvé kolo. Začínaj. Začínaj, on to nečekej, pojď! Jeručema! Majemo, pojď! Pojď si, Hondo, pojď! Pojď, Hondo! A znova to začnu. Pojď se, Hondo! Kombinace, Hondo, kombinace. Čok, jdem! Vy začínaj, do 20 sekund. První seš! Začínej, Honzo! A je v obě ruce dělat! V obě ruce dělat, Honzo! V obě se dělat! Čekaj, čekaj! Čekaj, si to hrvá, hlavně, dělej! Spodem, Honzo! Hrvá, hrvá, hrvá! Hrvá, hrvá, Honzo! Sekundanti, ring volný pro druhé kolo. Sekundanti, ring volný pro druhé kolo, třetí. Hrvá, začínám! Už! Hrvá, Honzo, pojď!
Tak v tomto zápase vyhrává rok červený 2-1.